Tak ona ale ta moje kapitola je hlavně docela těžko uchopitelná, protože předvídat, co se tady bude dít za 30 let v oblasti obrany, zahraniční politiky, tak je dost, bych řekl, obtížný. Navíc některé ty věci, i když je myslíme vážně, popisujeme, tak se mohou zdát, že nejsou až úplně tolik ambiciózní, nebo je dneska bereme jako samozřejmost. Takže my tam třeba velmi silně bazírujeme a myslíme si, že v roce 2030 Česká republika zaujme opět to první místo v Evropě a ve světě jako země, která hájí lidská práva.